sešli jsme se proto, abychom se celý večer věnovali novému souboru veršů Josefa Hrdličky, který vyšel nedávno na nakladatelství Opus a jmenuje se Předkové kostí. Josefe, dobrý večer. Děkujeme. Dobrý večer. Vítám tě tady. Vítám taky nakladatele, manžele Nedílkovi, Kristýna Nedílková, Jiří Nedílek. Když tady jsou, je to vždycky velká událost, protože tady jsou málo kdy a zároveň nemají v edičním plánu něco, co by nebylo významné. Jsem rád, že jste přijeli. Děkuji. Nevěděl jsem, jestli přijedete. Přijeli jste. A pak jsem chtěl, už se musím podívat do papíru, chtěl jsem přivítat hosta Josefa Hrdličky, což je Karl Loos. Dobrý večer. Dobrý večer. Carlos je tady a Carlos, jak vím, přečte něco ze svých textů a jak mi napsal Josef, budou Carlos a Josef Hrdlička budou hovořit o kostech a soli. A ještě jsem chtěl přivítat Jaromíra Typlta, který ho vítám rád kvůli ničemu, ale nebo vždycky, ale vítám ho, protože že Jaromír napsal posudek na sbírku Josefa Hrdličky, který vůbec není rutinní, je to moc pěkný text, tak mu za to děkuju a třeba v průběhu večera nebo na konci může něco říct. Tak taky dobrý večer. Já nemám žádný opravdový úvod k dnešnímu čtení, jenom text, který je spíš na okraji četby Josefovy knihy. V níž skoro na začátku stojí mé matce, nyní sestře, jejímu bratru, nyní i mému, a její matce, též naší sestře, a jejich otci, našemu bratru, chopte se mne rukama. Když jsem před 2 týdny vstupoval v německém městě Kasselu do opravdu nabitého a báječně rozmyšleného muzea smrti, umírání, pohřbívání a truchlení, nevěděl jsem, že tam vcházím také proto, abych se připravil na četbu nového souboru básní Josefa Hrdličky. Ale je to očividné a bylo to na mě dobře políčeno. Můj ohromující zážitek ze sbírek pár století starých rakví, olejových vanitas, tanců smrti od baroka k Disneymu, selfíček z kostnic, dokumentárních filmů z pitoven a útrop krematorií, privátních fotografických cyklů z doprovázení a truchlení až po obří záchranné kruhy v podobě pohřebních věnců. Byl silný zážitek, nebo silný zážitek z toho všeho dohromady blízko sebe. Byl konec konců pro mě tak plný vzduchu a světla. Byl to tak hluboký nádech, až jsem se polekal. Chodil jsem tím muzeem jako otřesený pozůstalý, v prvním šoku, bezradný, osamělý, to ano. Ale zároveň ve mně postupně sílil a pak převládl jiný pocit, který se mi špatně vyjadřuje. Snad inspirace, pocit propojení, pocit mnoha otevíraných dveří, odpovědi na otázky, které jsem si před muzeem nedovedl položit. Různá znamení, kterým jsem začínal rozumět. Byl to zážitek mísení, které bylo až bouřlivé. Nešlo o smíření, vnímal jsem to mnohem dynamičtěji. Dýchal jsem. Byl jsem ochromený, pozůstalý každého jednoho z těch objektů a zároveň bratrem, sestrou celého toho skvělého Kasselského muzea. Navštívil jsem ho 4x za 3 týdny. Žádné jiné muzeum jsem nenavštívil 4x za 3 týdny. Sbírka Josefa Hrdličky Předkové kostí ve mně vyvolává podobný pocit. Když tou knihou chodím, cítím se jen o něco víc doma. Putuju domácí krajinou, kterou Josef od prvních sbírek dovede tak mistrovsky uchopit. Jsem taky v domácí literatuře.
Rozhodně nedovedu přečíst všechno, co je v té knize rozeseto. Josef je velmi vzdělaný. Ale erbenovské připomínky na mě působí neomylně. Jako v tom kaselském muzeu nacházím v Josefově knize stará tázání, třeba ta kapka, která stéká hlínou přes kilometry kostí a mění se v slzu. Mění? Která stéká přes kilometry čelistí a mění se v řeč. Mění? Stará tázání hned vedle intimního prožitku ztráty nejbližšího člověka a hned vedle detailů té ztráty. A jistě by se dali vést další paralely. Třeba Josefův humor, nadsázka, Josefovi někdy až bláznivé představy, které se tak přibližují objektům současných umělců obírajících se smrtí. A nebo jiná paralela. To, že hned vedle muzea smrti v Kasselu se nachází muzeum bratří Grimmů. Tam jsem nebyl. Ale já postavím vedle Josefovy sbírky jedno video, na které jsem tam zíral s otevřenou pusou. Do vnitřního prostoru, který je osvětlený červeně a v němž stojí něco jako bílé zábradlí, snad kolem schodů, které ale může být jen podivná neúplná ohrádka čehosi. Vedou dveře. Za dveřmi stojí žena ve slavnostních červených šatech, ne přehnaně slavnostních. Může jí být 30 i 50. Do místnosti vstupují muži a každý si se ženou velice pomalu zatančí, pak se vyváže, odstoupí, odchází. A vstoupí další muž. Ta žena není svůdná, ale je tak sladké si s ní zatančit. Naprosté ticho. Jemný tanec, velmi, velmi poklidný. Příchody a odchody také. Muži jsou oblečeni jako na vycházku, jako na doma. Některý je v pyžamu, jiný v pracovním, jsou různého věku. Chopte se mne rukama. Kdo je ta žena? Kdo všechno je ta žena? Sejde někdy po bílém schodišti? Nebo tam žádné schody nejsou? Vidí se ti muži a ta žena poprvé? Je to poslední tanec? Je to zkouška na poslední tanec? Jsme kde? S kým? A k tomu Hrdličkův závratný verš ze strany 38. Žena v obchodě platí rukou mé matky. Tak Josefe, gratuluju ke knize. Máte slovo. Já nevím, jestli se to sluší říkat na začátku čtení, ale Jaromír to dneska napsal na všechny světové sítě. Já myslím, že ta kniha je mimořádná událost v české poezii. Tak děkujeme, Karle. Událost české poezii, která je malá, tak to zase není tak velká událost. Ta kniha i moje představy o poezii jsou takový, že poezie je cosi, co je více hlasného, ačkoliv jsou i představy přesně opačné. A tak jsem pozval společníka, což je básník Karel Loos nebo Loose, který několikrát vystupoval na takové akci, kterou děláme na Filozofické fakultě, kde básníci, kteří mají s fakultou něco společného, čtou své básně. A pokaždé tam vystoupila Eliška Hertlová, tak řekneš k tomu něco? Že ti, Karel, děkuji za pozvání. No tak, dobře, já děkuji, že nepřišel, nebo přišel. Takže začneme. Na začátek přečteme společně báseň, která se jmenuje Zlatý kolovrat. To je ta narážka na Erbena, mimo jiné. Bude tomu už tolik let. Mé matce, nyní sestře, jejímu bratru, nyní i mému. A její matce též naší sestře a jejich otci našemu bratru. Chopte se mne rukama z dalekého dna klobouku, chopte se kusů člověka v loukotích zlatého kolovratu, v paprscích zlatého kola vratu. Odpověděla. Uvědomuju si to a proto se směju. Smála jsem se tomu, jak se ten chudák marně snažil zastavit kolo.
Já se ptám. A znáte zlatý kolovrat? Představ si, ochromí ti ruce, ochromí ti nohy, ochromí ti jazyk. Do vlídného pavilonu uzavřen je mozek. Zbývá ti snad křik? Ty mlčíš. Hlas. Ve slovech, pod slovy, uvnitř, slévat řeči jako muže a ženy do nejistého člověka. Ticho, jen obrátky zlatého kolovratu. Vše se nad slunce jasně stále opakuje. Při každé obrátce na skornatělém slunci mozku zlatá stopa. A co když zmlkne? Zkus to odečíst, čemu uši už odvykly. A šumění hlasů, když ticho trvalo neúnosně dlouho. Co museli slyšet? Na Manhattanu si rozerval hrudník, jako přezrálý vodní meloun. Jeho semena v našich údech, jeho slova pod našimi jazyky. Všechno se seběhlo cestou k větrnému mlýnu. Hledat červenou v kamenech. Místo, kde se lze beze zbytku zastavit, kázat větrná slova a jiný vzduch do prázdného pokoje. Všechno se seběhlo při jízdě městem. Autobus zastaví, zrcátko obejme značku. Stíny splývají na bílé zdi. Přátelé na dekádu podle zákona zachování tváře v muzeu voskových podob. A když to zmuchlám a zahodím, pak tam, nad ruinami starého přístavu, zmuchlá to také mě. Mladý. Přechází přes poloostrov, jako po ruku je ti lžíce. Má mladá matka měla barvu rudou, otec hnědou, sestra červenou. Mé jméno, barvy cizích úst, volala mě Pavle strýcovým zeleným jménem. Barvy domova, odcházet za nimi za malou chvilku. Vcházím do dveří, vzpomínky hovoří, postel, polštář, mozek hoří. A půl slova ti chci říct, já ti chci, nerozumím. Ani nevíš, jak to chybí, jak to celé roky týrá. Hlas ztratil svou přízeň. Vždyť stačí strčit ruku mezi kámen a vzduch, vodu a stín. Proto tu místo chodníku stavějí kolonády. Myšlenkám pomáhají držet se. Celé noci tu umírají. Mrtvoly strkají do pytlů. Tam bychom se vešli spolu. A rodí se tu tolik dětí, ačkoliv jsou tu jen stařeny. Taky se tomu divím. Nežiju se psem v boudě a nevím, proč odejít hlavní branou. I když mozek chorobný pozná zemi. Ale já... Zaměnil hlasy, slil šíje a přemostil kůry mozku. Pak cestou domů slova, vrátka vrznou, dveře i klika a ruka jen leží. Nevíš, jak chybí, jak celé noci týrá hlas svou jedinou přízeň. Nezbylo jediné jméno, které bych mohl nahlas křičet, jediné kvílet a spílat. Ve slovech se kutálí hlava, políbí zemi, oči se žehne slunce, zadusí tráva, ale tomu za mnou nepohlédnu do úst. Ticho vykřikne jinak, pak třeba ohněm. Já bych na začátek po této básni přečetl jednu báseň Karlovu a jednu báseň, kterou bych Karlovi věnoval. První tedy Karlova. Zůstáváme pozorni, ale ve skrytu pod čepelí hrudního koše propasti nebe. Snad jako v té božské komedii, látky z oblak, průsvitné jak mléčný opar, jsou nadnášeny, aby opět klesly, pomalu klesly, v zlatem olemovaný akord času. A uchopili aortu, tu dlouhou rukojeť, se slovy srdce ven za hory. Teď ta dedikovaná. V den slunovratu se nemusíš bát o svou tvář. Slunce se otáčí a dá ti ještě jednu šanci se ukázat. Vychází najevo, že jsme plní kostí. Z nich se do světla populace dinosaurů začnou drát a když ti ostrým jazykem přejde po předloktí, ucítí chuť krystalických solí.
My se budeme snažit vést dialog. A moje první otázka, která k tobě směřuje, Josefe, je, že v několika stopách na úvod, což je úplně úvodní báseň tvé předchozí sbírky Kočka v ohni, jsou tyto verše. Stopy, můj milý, na co čekáš? Co přešlapuješ a váháš? Myslíš si snad, že ten tam uvnitř bude zase něco mumlat? A z toho snad plyne, že báseň potřebuje úvod? Ačkoliv sama je jako výstřel. A sama si zjednává ticho. Mě tam zaujal ten motiv ticha. Tohle je úvodní báseň. My jsme četli Zlatý kolovrat, to je taky úvodní báseň. Jedna moje oblíbená literární teoretička, kterou dobře znáš, je to Helena Wendlerová, mluví o tom, že každá báseň je poznamenaná jakýmsi nutkáním k řeči, kterým zlomí ticho, který je před ní. A moje otázka je před tvými básněmi ticho, které ten hlas nějak prolomí? Mně to vlastně tak nepřijde, protože když jsem pročítala i tuhle novou sbírku, tak mi přišlo, že jsou to spíš takový jako různě rozvěšený zrcadla, který odráží zvuky a řeč světa. Všechno je v pohybu a proudí. Je před tvými básněmi ticho? No, asi bych taky řekl, že ne. No, to je zvuk. Zrušilo to ticho. Asi to spíš polož. To mi spadlo. Když jsem o té otázce trošku přemýšlel, tak bych spíš řekl, že tam je nějaký šum. Rozhodně bych nepoužil slova ševelící kosmos, to je na mě moc něžné. To, co je zajímavé, je, že všechno, co se děje a co děláme, může být nějak doprovázeno slovy. Já si vzpomínám, že starší syn, když byl malý a učil se mluvit, tak všechno komentoval, tak si hrál ze stavebnicí a říkal, on staví u toho. Jo? A podobně, když pracujeme, tak když děláme nějaké činnosti, tak si u toho člověk občas zaspívá, jakoby existovala nějaká sféra slov, která není daná, ale může se neustále tvořit. A poezie může být to, že z toho chaosu, který je dost často nesrozumitelný, něco zaslechneš, nějaký fragment. To víc asi k tomu nepovím. Pokud mám odpovědět nějakou otázkou, mně se z Karlových básní zdálo, že tam je jaksi přítomná víc hudba než řeč. Je tomu tak? Nebo nějaký moment hudby, že tam je důležitý? Tak jo. Básně a hudba, to jde dohromady, ne? Někdy jo, někdy ne. No, tak dobře. Tak já něco zkusím přečíst a uvidíte. Mám tu tři básně, které zároveň předznamenávají tvoje tři básně. Trochu se dotýkají různých míst a ráda bych pak na ně navázala nějakou otázkou. Nereovny. Plovoucí stěna měňavých plošin. Holčičky a malí chlapci stěli torpéd o 10 chapadlech s lesklýma očima rybích hejn v dlouhé srpnové noci na břehu moře. Jak neklidně se mihotají zvábeny proužky neonového světla, jež mohutný černý Erebos vystřeluje z plastových praků za 3 eura. Ve spánku však berou na sebe podoby nymf a v rukou hliněný džbán bez glazury sestupují ke zřídlu jako na mozaikách. Ráno seschlé hrudky mořských vln nesou šeť zcela určité niance. Frankfurt, únor. Ptát se po budoucnosti. Bude svět? Vydrží a nevyschnou prameny? Bude-li, bude řeč? Chomáč bílých vlasů z Braubach štráse schlíží nehnutý a přísný dolů. Hle, Hühnermarkt z nejvyššího patra přijímá vozík, nahý salát na vršku rachotu stěžkle kodrcá za svěžím cyklistou. V mohanu třísky slunce, protnuté jedinou přímkou štíhlounké veslice. Odtud až k rýnu lidé sedají do zbytku zimní trávy k
odpadkům mezi koleje, kouří a nabízí své tváře nenadálému teplu. Ptát se, kolik ještě, kolik dní, toto město průhledů mezi starým a novým, město vklíněné do paprsků nejistého světla. A nerod. V určený den mlhy a snu poteče po Kirchstraße bílý Pernínský potok a kroky utichnou v zurčení vody. Z výšky budou ty kraje dva olivové mapovníky. Ve strupech Styrkysu zelená se teplá a na krustě v Řídlovce bublají parušky zdejších terčovek. Tak srosteme, jako sůl a prameny. Kraje stejného těsta. Kupičku listí na podzim schrábneš z Veclaru až na Andělku. Místa. Slunce na zem skrze listy šumí na známých místech. Nic nového v tom není. Nic nového v tom pádu není. I kmeny spolu s ním padají se svahu. Nezní cinkot půl litrů v restauraci na Černé hoře. Omítka opadává už 100 let. Chtěl bych být s ní v tom pomalém čase tu, ale slunce této chvíle odchází. Zátiší mezi dvěma cihlovými zdmi, nechat se vtáhnout do spár jako popínavá růže a lehce vyplout na žáru slunečním větru. Chvatě ruby. Stačilo by přejít pár metrů po vodě, nikdo ale nepoví, jak našlapovat. Stačilo by natáhnout ruku, pohladit k štici protější skály. Aspoň jméno, když už ne člověk, drahý Beneši. Vy jste mrtev a já, plot spletený z akátových kostí či větví. Jednou bude med pro pomazání těch, které nespálili. Ač by to bylo lepší, žár a prach bez slz. Zámek je na dosah, jak tam jen dostat nebe. Trnobrány. Útěk po hladině směrem od těch dvou. Buď na trní, kdykoliv se sejdou a berou tě do úst, až stopy zmizí. Stále se dívá, stále poslouchá, uchovává lidské rysy, ačkoliv duhovky zornice rozoraly, dýchánky v hadích orbitách dozněly, ze země trčí ulomený prst, přes loketní kost vedou cizí stopy směrem pryč. V té sbírce je ještě víc míst. Já když jsem si je vypisovala, tak kromě Chvatěrub je tam Bezděz, Debrno, Milevsko, Kmochova ulice, Mlčechvosty, Celetná ulice, Masaryčka, Kralupský náměstí a tak dál. Z toho plyne otázka, co je pro tebe místo? Je to něco jako pravá přítomnost? Mě zaujalo v těch verších z místa ten obraz zátěší s dvěma cihlovými zdmi, nechat se vtáhnout do spár, jako popínavá růže, a lehce vyplout na žáru slunečního větru. Tady se člověk přímo mění v místo a zůstává tam jako stopa v čase nebo prostoru. No, ono je to asi spojený nějak s časem a je to... No, člověk přijde na nějaké místo a má pocit, že v tu chvíli se čas zastavil a že je naplněn takovým ohromným a velmi dočasným štěstím. A pak se všechno pohne a ten pocit skončil. Petr, když to uváděl, tak mluvil o domácím prostředí. Vyložení jsou tam místa domácí? Co je domácí? Vnímáš je jako domácí? Tak některá z nich znám. Některá z nich jsem viděl jenom, navštívil jenom jednou, pokud to mám brát autobiograficky. Nevím, co je domácí. Já mám pocit, že žádný místo nemůže být domácí, protože to souzení s ním je dočasný. No.
může se to třeba zopakovat, ale místo je jako okamžik. No dobře, ale... Jo, jo. No. Co? Víc na hlas. Dobře. Místo je jako okamžik. Fajn, tak to je lidská perspektiva, ale ty tam někdy máš i takovou perspektivu jako z vejšky. To je báseň, kterou nebudeš číst, ale přečtu z ní úryvek. Samé poloostrovy. Stačí vzít mapu, zvýraznit řeky, anebo jiný obraz. Vlak kličkující mezi kopečky jako voda rozlitá do oblázků. To je pro mě perspektiva z vejšky, ptačí perspektiva. To není lidská perspektiva. Tak tam bys to změnil trošku to, že? Ne, ale to jde obojí spolu dohromady. Tak na některých místech se zastavíš, ale když se pohybuješ nebo když se někdo pohybuje, tak já mám aspoň tendenci pozorovat to, co se děje kolem mě a zároveň se na to dívat, jako kdyby se to odehrávalo na mapě a pokoušet se ty obrazy sloučit. Jo, to, ono to nedrží pohromadě a nejde to, ale ten pokus je zajímavý. No, tak je. Ty jsi četla několik básní o místech. Mě tam vlastně z toho vysvítá takový nějaký prvek budoucnosti nebo perspektivy, která se otevírá v čase dopředu. Je to tak? Děje se tam něco, co předznamenává, co se stane? Nebo jsou tam otázky spojené s tím, co by se mohlo stát? No, já nevím. Já když jsem o tom přemýšlela, o té otázce, tak jsem si jako ptala, co to je budoucnost. Je to nějaký přání? Nebo je to osud, jako antický osud? Nebo je to prostor otevřených možností? No a není to místo konstelace znaků, která otevírá to, co se může stát? No a nebo to, co se stalo? No to bych řekl. Mě v tomhle kontextu, v té věštby, já přečtu jednu básně, která trošku si hraje s motivem věštby a v tomhle mě hrozně inspirují biblické texty, kde je taková ta věštba jako z toho, co už se stalo. Ono to má i nějaký, jmenuje se to Vaticinium ex eventu. Ono se to stalo a teď pak přijde prorok a řekne, no a to se stalo, protože něco. A my dneska bychom to nazvali interpretací, ale ono to je vlastně, v tom textu je to chápaný jako věštba do budoucnosti. Byť je to věštba na základě toho, co už se stalo. Tak tam potom ten rozdíl mezi budoucností, minulostí a přítomností úplně splývá a mísí se to tak jako v tvojí básni, co je tady čas. Dobře. Tak přečti nějaké věštby. Dobře. Jen buď dobré mysli, moje milá, vrhni síť a prosít nech oka nebe. Dnes budeme věštit z ptačích těl. Už černají mezi vnitřnostmi tkanice krve, už omýváš trup a sekirkou ho půlíš, z dvou holoubat stanou se díly čtyři, to čtyři strany, jichž středem projde noční host. Nad dvojičkou hrudí, až z rána dotkneme se čely, myšlenka pronikne lebkou ke kosti kost, prsten poslaný po provázku, věnec hozený do vody. Bílá šachovnice. Jenom si krátce zdřímnout, mezi dva plátky růže vložit ten čas jako k slisování. Vcházet a vycházet. Do jamky pod nohou vhodit hlínu, vlhkou ji brát oběma rukama, z dlaní sesypat přes prsty dolů na víko urny. Teď ještě nemůžeme začít, nic by nebylo slyšet. Dopadá na deštníky, červnový déšť, na známé téma, uby. Uby sunt, králové slavní a vznešení, mudrci hloubaví, v rozum zahledění. Jen projdeš hřbitovní brankou, vstoupíš do lesa a vrátíš se k prázdnému. Pozůstalí odešli, hrob za nízkým akátem není vidět. Už neprší. Bělavý obzor prorůstá trny hor, studenec i jedlová,
jdu, lehám si do její postele, ego quoque in Arcadia. Teď jednu báseň opět přečteme spolu. Respektive Josef do toho vstoupí svým hlasem. Sit venia verbo. František Goetz. Úvod do poezie. Příručka slovesnosti pro školy. Rok 1923. Chce-li se člověk zbavit stesku, zaspívá si. Nitro až přetéká, melodie tryská. Navštíví básník rodné lesy, vzpomíná na své mládí, kdy jednotný citový proud uchvátil srdce Příboj. Řekni, Františku, rci to horké slovo Erlebnis. V dobré básni, jež je bezprostřední, žhavá, to víron vzmach i otřes duše a všeho toho kolem v dané situaci. Lyrika nese tak formu vzdechu toho, průměrný člověk rozumí tomu každý. To byla dost učená báseň. Fosílie. Světlo skrz žaluzie dopadá do tvaru ještěřího ocasu. Na cihlovou dlažbu kladu bílý papír, pomalu zvedám, až se hroc obratlů tkne mého hrdla. Jediné mávnutí a hlava odletí, nebo jen z hrdla neznámý výkřik. Řekni ještě jednou to o růži a perle. Když ta slova slyším, žiju, něco se hýbá. Do lesa ještě dojdu, ale skřivánka toho už neslyším. V tom snu jsem byla šťastná, všude samé světlo jako na pouti. Některé slovo od slova, jiné jen hlasem hovoří, beze slov. Sám už nic neříkám, samé citáty, výkřiky. Mluví mými ústy. Když už nemohu být ženou, budu tedy vaším tatínkem. I země jsou kusy v mateří doušce. Až ulehnete do trávy, budu vás lechtat laskavě, budu před vás střít listy do tvaru osekaných znaků, než toho smutku zešílím. Postavte se, povšimněte, pozastavte se, povšimněte si, že i motýly nesou prach z vašich očí. Ta hlava. Je to Erben nebo je to Mácha a Vilémova hlava, jak se kutálí po popravě? Pokud mohu být maličko ironický, kdyby si vzala třeba Ovidiovy proměny, tak by si musela vědět, že to je Orfeova hlava. Samozřejmě. Když Orfea roztrhali šílené menády, tak je tam takový obraz, že jeho hlava plavala v řece a zpívala. Tak to je ten základní obraz, který se s tím pojí. No dobře, ale k tomu se ti nic nenabavuje. Úvodní básnice jmenuje Zlatý kolovrat. Tak Zlatý kolovrat je báseň o čtvrcení. No, no tak dobře. No. Ale s tou hlavou je to spíš tak, že hlava prostě mluví. Jo, nebo říká něco. Useknutá hlava mluví. No Orfeova ano. Dobře. A co říká? Já nevím. To tam Ovidius už necituje. Ne, já si dělám legraci, protože my, když jsme koncipovali tohle čtení společně, tak já jsem od začátku, když mi Josef navrhnul, abych přišla, tak jsem říkala, no to je výborný, tak budeme nějaký básni číst dohromady, budeme je číst dvěma hlasy společně. A ty jsi to nechtěl a bránil se s tomu a svolil si až o několik dní později, když jsem navrhla, že bychom četli přímo tu úvodní báseň Zlatý kolovrat a argumentovala jsem tím, že tam těch hlasů je hodně. Proč jsi to nechtěl? Jindy tvrdíš, že poezie je polyfoní, řekl jsi to i teď v úvodu na začátku. Na svoje básně to vztahovat nechceš? Teď si četl báseň, kdy bylo sám už nic neříkám, samé citáty, výkřiky.
No, já to vidím trošku jinak, jo. Že vlastně báseň, když ji čtu, nebo někdo čte, nebo čteš, tak se tam ty hlasy, ty různý hlasy mají projevovat v jednom hlasu. To znamená, že ty různý hlasy mě jako čtenáře modulují do různých poloh. A když se to rozdělí do více, když to, jak si se z toho udělá inscenace více hlasů, tak už je to trošku jinak, než se mi to zdá vhodný, nebo než jak to tak nějak vidím. No. Takže to úvodní čtení ti přišlo nevhodný? Ne, tam u toho Zlatého kolovratu jsem si říkal, že by to mohlo fungovat, jo, ale někdy to je i u kratších básní, že jsou tam různý hlasy a mám pocit, že tam by se to roztrhalo, že to je spíš jako když vzpomínáš na, já nevím, na skupinu přátel nebo lidí, s kterými se dlouho neviděla, nebo tak a oni ti v hlavě promluvají všichni najednou a ty to najednou zopakuješ. Jo? Tak jsou to různý hlasy v jednom hlasu. A jsou to teda hlasy přátel, nejsou to citace textů, protože Ovidius, Orfeova hlava... Něco jsou citáty, něco jsou hlasy. Jaksi opakování hlasů. No, já na to můžu navázat, když... To jsou všechno přátelé, ale přeci v těch knihách. Ten Orfeus. No tak jsou tam různé polohy, jo. To nehodlám dál komentovat. Ale když Karel napíše báseň a ty ji čteš a ta báseň je ještě napsaná v různých rodech, tak tam se taky mísí víc hlasů, jako kdyby to byla nějaká perspektiva, která jde směrem do hloubky. Jo. A potom je rozdíl, když cituješ Františka Goethe, tak tam nemám pocit, že je ta báseň polyfonní, ale spíš ironická. To je hodně ironická. To je mimochodem skvělá publikace o tom, jak učit poezii na střední škole. Tu doporučuji velmi. Z roku 23. Dobře, koupím si ji. Budu podle toho učit svoje děti. No. Případ Franca. Jak jinak by asi mohla vypadat naše Káhyra, naše poušť? Krajina myšlenky svlečená z prostoru musí přece být bez jmen a ulic. Jen se podívej na své hýždě, svá stehna. Dlouhé čisté jizvy jako prefigurace naší řeči. Jenže odtud, bratře, z Čech a Moravy, můžeme doufat jenom v symboly. Tedy poušť, kamení a hadi. Není restaurace ni oběd na Nilu, v něm šmily koně, není pach benzínu lodního motoru. Z Čech a Moravy zbývají symboly. A rád bych přiznal, že byl. Ovšem, že by to byla lež. Nikdy jsem tě nedržel. Až dnes nosím tě jako drůzu v horším levém oku, věkem podmíněný žlutý sediment. Rozbité střepy v horku u cesty spekly se v kámen. Moje dlaň v tvé puká. Velevrub malířský, pictura unionis. Na křídlech vápenité lastury snít o měkkých tělech mlžů s jemnými soustřednými rýhami v linii růstu. Z říčního dna i on sní o létání, jako by toužil vznášet se až těsně pod hladinou. Vložím ti ho do dlaní, tak poslouchej. Šumící hemolymfu, obtéká volně jeho břehy, Aner, Giné, dvě symetrické schránky. Spondyje. To je báseň, kterou Karel dedikoval Josefovi a je lehce máchovská. Prý se učil psát na voskových destičkách a celé léto chodil bos. Ach, kdo to dnes posoudí? Zda původ písma je v hloubení. Rytí čar v měkké dlani země. Jakoby šel úvozem.
A jindy malé M před koncem řádku rozechvělé vede tvou paměť k bílým lístkům na stole. Zapomněl jsi snad, že lůno zajme? Ptáš se, čí ruka tu zcizila tvé písmo a změnila jeho tvar? Znovu předkové, touha dávných dob, to matka tvá země zas je vydává. Jejich hlasy občas slýcháš v trhlinkách zpěvu černého kosa. Frem de rede, z prašníku noci sype se. Hjö mich zu ich rufe dich an, jak touží po světle. Pilová zrnka na jaro čekají až vítr. Tak my tvým úvozem, o jasná noci, z konce ledna jdem na únor. Jejich kroky naše vábí, křup, křup v taktu sněhu, čistě zní spondie, spondie mlčení. Žena v obchodě platí rukou mé matky. Bez aury bude ten známý loket, na němž jsem kdysi sám ležel. Ležet na cizím polštáři, vracet dech do cizího mozku. Co si neprošlo krematoriem? Těhotná žena s úsměvem v ruce Platónovu ústavu vstupuje do metra, odjíždí do jeskyně, do jeskyně. Tato báseň má název 16. Nad aglomerací se vznáší bílá stezka. Nad špínou mezi prsty vlaje pupeční šňůra. Nechť tvá hlava je jako slunce. Hlava a ruce. Syn vážně kreslí člověka, jeden prst za druhým. To má v ruce hvězdu, jo? A tady jeskyni dodává, jak zajede dřívko hlouběji. Zatím tvá nejlepší báseň, s hvězdou místo ruky vcházím do jeskyně po těle člověka vyrytého do země. V anotacích některých tvých knížek potkávám větu, že jsi filozof nebo nezapře v sobě filozofa a tak dál. Dělám si z toho trošku legraci a tuším, že s tím nemusíš souhlasit, protože pod svými články třeba v A2 se vždycky a důsledně podepisuješ jako komparatista. Nikdy jako filozof. Na chvíli na to ale přistoupím. Mně teď nejde o to, že tady je Platonova jeskyně a používáš nějaké filozofické motivy, dejme tomu, ale spíš o to, co to pro tebe znamená. Básník není filozof. Mně osobně přijde, že básník se prokazuje určitým viděním světa, zatímco filozof určitým kladením otázek nebo tázáním se. Souhlasil bys s tím, co pro tebe filozofie znamená? No, nevím, já rozhodně nebudu odpovídat jako filozof. Ten obor jsem kdysi vystudoval a občas použiju nějaké slovo, které se ve filozofických spisech objevuje, ale jinak vlastně se k tomu ani nemůžu hlásit, ani nechci. A oblast filozofie je docela zajímavý rezervoár různých motivů, které se dají v básních citovat, dají se zesměšňovat. Filozofové používají třeba občas zajímavý slova, a když ty slova vypíchneš, tak to zní úplně jinak, než jak oni to mysleli. To je zajímavý na tom. Pokud jde o tu A2, tak oni vyžadují nějaké označení. Ladislav Klíma říkal, že jsem ten, který jsem. No, tak ono to fixuje identitu a já bych řekl, že poezie je naopak hra, která si může s identitou hrát. Jo? Že když čteš básně, tak prostě si můžeš navlíct totožnost někoho úplně jiného, aspoň na chvíli. To myslím, že by Karlovi bylo blízko, ne? Ano, to je velmi sympatické. A proč nechceš používat slovo bytí? S měkkým i. Velmi často, když hovořím s dětmi.
Jinak, nevím, to je takový filozofický termín, který mi nejde přes rty. No. Tak používáš jí soucno? Ne, nepoužívám nic takového. Když nemusím, tak to neřeknu. Teď to říkáš jenom ty. Dobře, dobře. Jsi na řadě. S kolika muži žijeme pod nebem plným hvězd a s kolika spíme ženami na březích posetých drobnými zrnky písku, skrytých za obloukem rákosí a puškvorců. Stačí jen zaváhat, sklonit se nad rozvíraným, vhodit minci a čekat, jestli dopadne. Zda z duny vystoupí kamenná tlama, hlavu namazanou. Ten olej lisoval sám náš otec, kanec vlasů přes skráně až do míst usvědčených z ran folikulu. Stačí jen zaváhat a z úst vyjde lev. Aktaione. Roztáhni prsty a znovu je slož. Je, není to pohyb krve. Jak dlouho je možné hledět na život? Nečinně přihlížet žáru svých dní? Druhové tvoji už před časem odešli, to jistě víš. Ale dnes opustil jsi i jejich obrazy. Barevné výjevy v palácích Helady tkávala dívenka plné ptáků a dnes je ten den, v němž Bůh náhle strhl šerou blánu šílenství a oči spatřili hlavu synka, hlavu bez těla, hlavu. Agaue, kde jsi? Penthé, i ty jsi. Roztáhni prsty a znovu je slož. Co na mysl nepřišlo, zříš. Z rozštěpených úst vylétá s křikem slavík. Rty však mlčí, neptej se, jak dlouho bloudí laně v hořícím lese. Rytmicky řezané tělo, rytmicky řezané tenkým břitem, 23 plátků v jedné ose. Přesnost řezu drží jeho tvar, by z dálky nic si nepoznal. Ale když závan větru dotkne se, přejíždí po klávesách, hrozivý zvuk, vyráží hlas, jenž nezní sic po lidsku, přec však. Roztáhni prsty, tělo a vzduch, je, není to pohyb srdce. Recyklace, třídit. Při třídění odpadu se vždycky strašlivě ušpiním. Ženské a chlapy u nás v domě netřídí. Nic jim neřeknu. Poslali by mě k matce zemi rychleji, než roste má láska k ní. A hlavně to nedává smysl. Všechno je přece smíšené. I já jsem směs. Nechtěl bych, aby mi synka přivezli z porodnice pečlivě utříděného. Kosti, tkáně, vlasy, nehty, kůže. Matku spálili na čistý popel. Už mě neobejme. Leda bych vkročil do urny a vzplanul. Naděje přebývá v míšení. Smísit vše a trochu přiložit pod kotel, až co si začne vřít a z mnoha věcí začne se rodit nové. Začnou se črtat tvary. Paže, nohy, ústa, úsměv a zachmuřené obočí a lesy a vody a skály. A z mnoha věcí povstaneš opět ty a s lusknutím prstů ohromných jak kmeny navždy zmizí všechny naše problémy. Můj bratře, i my. V tom trvá naše naděje. Ne všechno třídění je dobré. Štěstí. Bylo to štěstí, jež mě nechalo ujíždět vlakem směrem k Milevsku, v nádherném indickém příběhu plném lásky a něžnosti. Naposledy, co vím, jsem zaléval květinovou zahradu a naslouchal vyprávění. Víc neřeknu. Jen postupně narůstalo tušení, že odsud se už nedostanu zpátky k tomuto světu a k tomuto životu.
Pak jsem bez rozloučení vyběhl na neznámé nádraží a stačilo se probudit. Také mé matce, když bylo nejhůř, se zdály překrásné sny. Zvuková krajina polospánku ráno 5. června 2021. Kohoutík kokrhání za oknem a v mém mozku. V kohoutu vrabec, za ním další. Brání ve spánku, co je součástí slovníku. Nechť prsty nalistují prázdnou stranu rychleji. Rychleji než právě projíždějící vlak. Naše touhy, myslím já a ty, po čistém, bílém a tichém, mají zůstat nevyslovené. Já když jsem poprvé slyšela tu báseň Recyklace, což bylo na básnicích FFUK, tak jsem neznala kontext té sbírky, ale pak, když jsem si ji přečetla v té sbírce, tak jsem si říkala, že tam polemizuješ sám se sebou, protože ta sbírka je plná kousků, ať už je to Erbenův zlatý kolovrat, dobře, Orfeova hlava, jak chceš. Tam je mnoho kusů, fragmentů, kusy řeči, kusy člověka, kusy těla. Ale tady říkáš, že naděje je v míšení. To je polemika. Já to nevidím jako polemiku, tak možná naděje je ve směsi. Ale jako ten základní předpoklad je, že všechno neustále smíchané a že se s tím nedá nic dělat. A že se pouze mění podoba směsi, řekněme. Někdy je víc uspořádaná, někdy méně. No dobře, ať si každý udělá svůj názor. No dobře, ale tohle není věc, na kterou se musí vytvářet názory. Čteš? Čtu a nemám mít otázku ještě. Já jsem se chtěl Karla zeptat na mýtus, zvlášť té básně Aktaione. Přišlo mi, že jak čtu ty básně, tak tam je promíchání člověka s mýtem velice intenzivní. Jo, je to možná trošku jiná směs, než když se míchají části těl a podobně, ale přece jenom je to... Jo, pardon. Přece je to jenom směs, jak to s tím je? S mýtem. A jeho smícháním s člověkem. No, já nevím. Ty když jsi psal, ty jsi to formuloval tak, že máme, jestli máme mýtus v krvi. To byla, takhle zněla tvoje první formulace té otázky. To nevím, co myslíš, jako že je nám vrozený? Já taky nevím, mě to jenom tak napadlo, že se tak zeptám. Já mýtus vnímám jako něco, co je sjednocujícího naopak, protože je to něco, na co můžeš odkázat a co ostatní znají, nebo někdy to znají. A dojde tam k určitému propojení, který funguje trošku jinak, než kdybych to vyprávěla někomu v kavárně. Je to pro mě spíš prostředek spojení, nějaký sounáležitosti, sdílení. Jo, takže je to v básních použito racionálně poměrně. Já jsem tam někde zaznamenal takový přechody od nějakého postřehu k mýtu, jako kdyby se to tam prolnulo jako ve snu. Jo? To ne. To nevylučuju. Dobře. Ale ta báseň Recyklace je taky docela mytická. Teď tam se rodí nový člověk. Z toho, co bylo, celé, to celá je úplně přece normální proces rození. Ne? No dobře, ale odkaz k předkům a jejich kostem je trošku mytický, ne? Asi jo. Jo, jo, tak to jsem se ptal i na základě nějaký souvislosti. Nefilozoficky. Tak teď přečtu takovou delší báseň. A pak asi to uzavřeme pomalu. Seznam, čili fragmentární zápisky, v nichž mi něco podstatného uniká. Objev rodící se v mozku, počasí za stěnami pokoje. Ležím na zemi a oknem hledím na borovici. A nebo obráceně, borovice se dívá oknem do pokoje, do očí, do mozku, kde na šedé tkáni se leskne zelené jehličí.
Za okny leje voda proudem v polospánku jako z erbena. Matka pláče, že je dcera mrtvá. Ta mě s úsměvem vítá. Nic zlého, vzácný pocit štěstí, že tě vidím. Pak zase smutek, jenž mě vrací zpátky do světa. Přes dva pokoje, přes dvojí dveře se hlasy vlní vzduchem a do spánku vstupují tváře. Musíš to mít v sobě. Z dola se řítí koruna stromu, hustá jako brokolicový květ, tváří napřed zapadnout do husté zeleně. Slova mého bratra stvořila mé kosti, skelet jako nový, obejmu tě, bratře. Přes jez padají včerejší šumavské sněhy, zpomalit svůj čas do jejich tempa a nad vodní pěnou všudy přítomný vzduch, putující z plic do plic, plný života a obcování. Byl to hrot přítomnosti tehdy v americkém hotelu, když umělec zpíval střídavě mužským a ženským hlasem? Tehdy živější než včerejší den. Když nechám otevřené okno, pravda poezie je mezi knihami vidět už z dálky. Leto pridané na zoznam. Vďaka za tip. Když letím přes řídítka koloběžky, všechno se zázračně zpomalí. Hlavou se odvíjí seznam věcí. Na prvním místě zadní brzda. V noci jsem spal v neznámé ubytovně. Jediný z nich jsem četl. Bylo tam horko a dusno. Jediný jsem toužil otevřít okno. Na seznam. Lampička, kniha, samota, vzduch. Každou chvíli něco přidávám, než se dopracuju k létu. Přečtené řádky se mění v barevné vzory tkaniny. Co si na sebe vezmu na léto? Tak nestůj tu nahý, nahá, něco řekni. Můj přítel, kterak by mohl projít přes práh pohřbu beze změn, když já neudržím sám sebe ani pár let a v celku. Jako motýl proletí ohněm a na druhé straně se stále něco třepetá. Pozoruji kosti tvých živých rodičů a myslím na tvé mrtvé kosti. Je v tom nějaký rozdíl, jehož podstata mi uniká? Pokud to bylo žehem, jsi již všude. V zemi je to pomalejší, s trvalejší stopou. Nesnesu pomyšlení, že tehdy jsem to byl já, kdo stiskl spoušť fotoaparátu. Přítel mi upírá právo na zánik. Někdy se lze bránit jen smrtí. Hovořit s mrtvými. Jen oni skutečně odpovídají. Nevidíme druhou stranu svých slov. Dlouhý seznam a na jeho konci možná léto, možná další kosti. To si každý den připomínej. Chceš mluvit o kostech? Možná, že ne. Chceš mluvit o soli? Ne. Tak to téma vyzní do prázdna. To je hezký název. Já myslím, že hodina uplynula, že bychom mohli každý na závěr přečíst jednu báseň. A tím to Ale já přečtu tvojí báseň. A ne svojí. Nebo ani Karlovou. Ani Karlovou. Dobře, tak jo, tak děkuju. Nebo mám začít? Začni. Půlka zolpidemu. V nespavosti se představuji. Jako dikobraz, napíchnutý na mnoha ostnech. Hlasitý dech přerušilo skřípání zubů. Startující auto vjelo do bouchnutí dveří a občas hudba, občas křik. Lehce prší, pán zalévá zahradu, já však věřím ve vláhu sestupující z hora. Od zesnulého jsem si půjčil deštník. Neklidnému živočichu pod slupkou jediná naděje. Naděje se vznáší na oceánu, vlnami zkreslený půl měsíc, odraz, pilulka na hluboký spánek. Jak luna visím nad tím vším ve vlny ostny proměním. Děkuju. Tak já to uzavřu básní. Nezapomeňte na Františka, což není František Goethe. Na toho klidně zapomeňte. Nezapomeňte na Františka. Kde je paní Akrtová a Hroníčková? Kde je Libuška Slezáková a všechny ty divné kamarádky mé babičky? Jich jsem se bál a některé miloval.
Kde je smrdutý bezdomovec Zajíc, těkající po Kralupském nádraží, a pan Urban z Masaryčky? A kde je básník Byron a Byron? Všichni jednou vypadli z matek a nyní jsou na atomy. A ty i já je dýcháme snad všechny naráz. A oni se také možná postupně navzájem vdechli. Láskyplný atomismus spojí všechno se vším. Horké a studené, krásné a hnusné, zadek a srdce. Kráče je celetnou, můj dech proniká chodcům do nejtajnějších míst a jejich dech proniká mnou a stará neviditelná devatenáctka střádá svou nálož. Děkujeme.